Čus, vítejte u mého. Chtěla jsem říct prvního videa, ale tak těch začátků jsem měla podle mě víc. Každopádně teď už se budu snažit to držet jako v nějaké častější formě. A dneska to bude Get Ready With Me. A u toho si budeme povídat, protože já hrozně ráda povídám. A tak moc, že prostě do TikTokových videí se to většinou nevleze. Tak jsem si říkala, že prostě začnu ten YouTube a trošku brát vážnějc. My teda máme s Kubou samozřejmě pelíšky, což vy víte, doufám, že to sledujete. Ale to je prostě náš jako pokec ve dvou a já jsem si říkala, že bych hrozně chtěla mít jako YouTube kanál sama. Nebudu říkat, co tady bude, protože já vždycky si něco slíbím a pak to tak není, jo. Takže to bude takový jako random prostě YouTube kanál, ale já jsem hrozná v tom, že já prostě nesnáším natáčení na veřejnosti, když jsem sama. Když jsem s někým, tak to jako ještě zvládám, ale úplně upřímně jako nejsem ten typ influencera, který prostě vezme takhle do ruky telefon a jde po ulici. Mně to prostě moje hlava nedovolí, takže uvidíme, co tady všechno bude. Doufám, že to zase neskončí při tomhle videu. Každopádně dneska, jak už jsem řekla, jdu se namalovat. A u toho si prostě pokecáme o všem a o ničem. Já doufám hlavně, že mě vidíte nějak normálně. Yeah. Taky mi bude trošku židle. I'm so sorry. Ale to je v pohodě, ne? To si jako nějak zvyknete. Já už jako SPF na sebe mám, ale dám si ještě tady toto. Trošku bych byla ráda, kdybych byla glowy. Chtěla jsem to udělat jako takový live update, ale já vlastně vůbec nevím, že bych měla dávat něčeho update, když vy neznáte ani ten jako původní live. Takže to bude prostě pokec o tom, co se teďka jako děje. A můžeme rovnou začít jakoby těma reality shows. Halo. Já miluji reality shows, doufám, že nejsem jediná. Můžu vědět, proč je to nanáším houbičkou? Já si tohle nikdy nenanáším houbičkou. Nevím, co mi zajebalo teď. Dobrý, můžeme fungovat. Mě zajímá, jako jestli jsem jediná, ale já prostě miluji reality shows, i když s nimi jakoby nejsem full spokojená. Já jsem prostě koukala i na Star House, já už jsem to zapomněla normálně, koukala jsem i na Star House, měla jsem to teda spíš jenom jako do pozadí, ale prostě koukala jsem i na to, i když to bylo jakoby strašný flop. Jo, koukala jsem i na to. A co se týče prostě Farmy, mě mrzí, já jsem to teda už říkala i na TikToku, jo, ale mě mrzí, že se prostě produkce víc neinspirovala slovenskou Farmou, protože what do you mean? Že prostě nemusí dodržovat pravidla ty lidi. Fakt mi to tam přijde, že jsou jak na dětském táboře, nebo jak já, když jsem jezdívala k babičce na víkendy. Jako kydat prostě vepříkům, králíkům, prostě oni tam nemusí nic v podstatě dodržovat a to mi přijde jako fakt crazy, jakože přijde mi to prostě nevyužitý potenciál té reality show. Jo, prostě tohle je fakt prostě pro lidi, kteří znají slovenskou Farmu a mají to s čím jako srovnávat. Nevím, proč zase používám tu houbičku, bude tady hrozný bordel. Vám to v pohodě, ne? Vy jste s tím v klidu. Přijde mi to prostě nevyužitý potenciál, pokud znáte slovenskou Farmu. Ale pokud neznáte slovenskou Farmu, tak vám to bude asi jedno. Ale slovenská Farma za mě je trošku lepší, mají tam víc práce, musí dodržovat pravidla a je to víc takový jako fakt farma. Co se týče těch lidí, tak jako doteď jsem nejvíc jakoby nesnášela Mary, ale po včerejším díle se nejvíc ukázal teďka, že Mary už tam není, of course, Adam s Kačkou, nebo takhle, o Kačce jsme to všichni věděli, ale Adam se tam do dnešní chvíle prostě tvářil jakože je největší kámoš a jakoby, jasně, kámoš všech je kámoš nikoho, to všichni víme, ale prostě, já jsem mu to docela i žrala, že je to takový ten pohodář, který si prostě udělá svoji práci a že je jako v chillu. Ten týpek není vůbec v chillu, co to tam včera předvedl, jako jasně, Kačka je taková už od začátku, neomlouvají to včera s tím jídlem bylo crazy, ale co to znamená, že prostě týpek, který mu je tady skoro 40 let, jde do stejné místnosti jako ten člověk, od kterého něco potřebuje a zeptá se třetí osoby, ať se ta osoba zeptá toho člověka na něco. Jako, co ti myslíš, že prostě je ti skoro 40 a nedokážeš jako mluvit na toho člověka? Prostě mně tohle přijde úplně jako dětinský, že nedokážete prostě jít promluvit na toho člověka. Mě když někdo vadí a musím s ním
nějakým způsobem spolupracovat nebo pracovat, tak prostě spolupracuju nebo pracuju. A osobnostní nějaký, co meleš, Kláro? Osobní věci prostě přenechávám na jindy. Jako jasně, dobrý, tak se tam nadejte nebo něco, ale prostě mohl by se zeptat Katky na tohle? Mohl by se, jo, můžeš se zeptat člověka, který tady velí na tady tohle, jako myslíš Katky? Jo? Asi. Kámo, jako jak musíš být prostě zapšklej, nebo já ani nedokážu to popsat, mně prostě přijde strašně, nevím, strašně uražený by byl přišel. A to ani nekomentuju to, myslím, teďka pilou na head, sorry. Já ani nekomentuju to, jak prostě tam vole z Denda se ho zastával. Já chápu, že mohl prožít nějaký špatný věci a že na něj ten hlad a to jídlo nějakým způsobem, jakože to v něm rezonuje. Ale podle mě jakoby to už bylo trošku jako za hranou, kdy tam řval extrémně prostě po té Katce. A to tady nehrál na nějaký jako chlap ženská. To mě prostě přišlo už jako za hranou obecně, kdyby to byl chlap. A ještě jak řekl, že kdyby byl chlap, tak jako ho zmlátí, nebo jako halo, furt je to reality show, takovýhle věci nemůžeš dělat a kdyby tenkrát ty lidi nebyli sráči, tak tě vyhlasujou, když jsi zabil tu slepici. Ale prostě mně přijde, že Zdenda stále nepochopil koncept celé té show, takže a ve farmě slovenské už by dávno letěl, protože nic nedělá. Just saying. Zase vám tady povídám nějaký bláboli a nemaluju se. Další crazy reality show. A tahle je doopravdy crazy. Je party show. Dívali jste se na to někdo? Prosím vás, řekněte mi, že jo, že nejsem jako divná, že jsem se na to koukala já. Ale ty poslední 2 díly, to by přišlo prostě loko. Já chápu, že těm lidem je tam prostě 19, 20, 21. Mně taky jednou tolik bylo. A možná jsem dělala taky šílený věci. Ale prostě pokud chceš dělat šílený věci, nedělej je před kamerou. Tohle se dá srovnat prostě s točením korna. Jo, jako mně to tak přijde. Prostě, what do you mean, že nemáš žádnou sebehodnotu? No tak, Izabela, do té chvíle jsem si o ní myslela, že prostě má nějakou sebehodnotu nebo nějak jako si váží sama sebe, ale to, co tam předvedli. Já to ani nechci říkat, protože se bojím, že YouTube by mi to zabanoval, ale to bylo šílený prostě. To bylo šílený. A nejhorší, víte, co mi na tom přijde nejhorší? Já tady mám nějaký kus, který se mi nechce dostat. Halo. Nejhorší mi na tom celým přišlo to, že všichni hejtili ji a tu Livy, ale nikdo nehejtí Solomona. Ten týpek je chodící prostě red flag, chodící jako fuckboy, chodící všechno možný dohromady. Já vím, že tam jako nikomu nic neslíbil, jo. Ale prostě já měla i v moment, co přišel na scénu, prostě jako proč by se měl každý den bavit prostě o keksu, ale ve smyslu jako ne, já se o tom ani nemůžu bavit, mě je z něho zle úplně. I'm so sorry. A teda ani se mi nelíbí vzhledově, ale to už jako je druhá věc, samozřejmě to už jako je vo vkusu, ale prostě mi se tam asi jako nikdo potom nelíbil vzhledově, protože jakmile se začnou chovat i blbci, tak ten vzhled automaticky jako ztrácí jakoukoliv hodnotu. Ale, co chci říct, tak Filipa jsem na začátku fakt nedávala a pak mi ho bylo trošku líto, protože co si budem, Ivanka, to je taky taková rozhoď nožka a podle mě si z něj pak udělala jenom dobrý den. A mně ho bylo fakt líto na jednu stranu, protože mně přijde, že ji měl potom už docela rád. Andrea se ani nekomentuju. To jako, to je crazy. A vlastně jakoby nejvíc sympatický mi tam byly Luis a Vicky, když pominu ten Luisův jako homofobní trošku výstup. Ale zase, já vždycky říkám, mezi slepými jednooký králem. Takže když budou všichni dementi, tak jasně, že vy budete za královnu jako inteligence, když budou všichni ostatní dementi. A já neříkám, že Vicky je blbá. Ale já, i kdybych tam s nikým nic nechtěla mít v té reality show, nebo se nechtěla opět a dělat trapnosti, tak bych už jako z principu do takovéhle reality show nešla. Takže mi to přijde takový trošku akord, když jako na vás doma čeká přítel nebo snoubenec. Oni už teda spolu prej nejsou, ale v té době byli. But who am I to judge? Ale dneska to nebude úplně crazy make-up. Nebojte se. Já se podívám, jestli to vůbec natáčí. Teď je hlavně crazy, že já prostě vůbec nevím, jestli to bude dobrý obraz. A vůbec nevím, jestli tohle nebude strašně flopový video.
hej, to bude mít třeba 500 zhlédnutí. Ale víte co, 500 lidí, teď to je hrozně moc lidí, takže Kláry, don't worry. Don't worry. Mě hrozně zajímá, jako co říkáte na letošní léto, protože všichni říkají, jak je to hrozně jako vlastně hrozný. Ty máš vysokou školu? Jakou? Prostě léto nelétuje, ale mě to hrozně vyhovuje, jaký je počasí. Fakt hrozně moc. Jako není vedro a teďka bude teplo příští týden a prostě užiju si to teplo, ale mě vůbec nevadí, že je takovýhle počasí, naopak jako jsem ráda, že se nikde jako úplně nepotím. Protože jasně, ono, když jste jako pilates girly, nebo velmi skinny girly, nebo velmi nepotící se girly, tak je léto pro vás v pohodě, ale lidi, já se potím jak vepř. A nejde ani tak o ten pot, ale o to, že já prostě pak smrdím. Ne, že bych smrdila nějak moc, jako ty ostatní lidi to většinou necítí, ale já to cítím a mě to hrozně znervózňuje. A nesmrdím nějak extrémně, ale a někdy nesmrdím třeba vůbec. Tohle je hodně intimní téma. Whatever. Ale já mám prostě chill tady s rukou mezi nohama. Já jsem jak vykluk. Ale prostě mě se potí jakoby mezi prsama, takže já když si vezmu nějaký hezký topík, který má světlejší barvu, tak já to tady mám automaticky jako spocený, protože prostě prsa se mi potí. Takže léto úplně jako... Já mám narozeniny v létě, že jo? Teď jsem měla prostě narozeniny před týdnem a něco. Ale jinak, jako to vedro, to většinou nedávám. Prostě nohy mám spocený, prsa mám spocený, tady se vám potí knírek, za krkem, prostě všechno se vám potí a ne, nejsem faninka toho. Mám ráda takový to hezký, teplý léto, který není horký léto. Je to pochopitelný? Taky jsem nikde nebyla ještě. Já jsem byla na dovolené v dubnu. Myslím, že to byl duben s kámoškou v Egyptě. A teďka prostě za léto jsem jako nikde nebyla. Byla jsem na táboře dětským, kam jezdím. A teďka teda konečně jdeme s holkama na chatu na víkend a potom za 2 týdny pojedeme asi na Dolní Moravu, jako v párech. Ale já jsem jinak prostě nikde nebyla. A všichni se mě ptají, tak co dovčí, kde jsi byla všude? Nikde. Doma. Prostě jsem byla doma. No, takže já, i kdybych chtěla dělat YouTube videa, prostě tvořit content, tak jako z čeho? Z toho, jak jsem doma. A já teda... No mohlo mi teďka vypnout světlo? Halo? What happened? A já se bojím, že vy mě neuvidíte teď. Lidi, co mám dělat? Vyřešila jsem to aspoň tady tím ring lightem. Ale víte co? Hej, prostě... Já jsem možná o něčem mluvila, ale to je jedno. Víte, co mě totiž v poslední dobou hrozně jako štve? Takový ten... Jakože everything is perfect. Jako já jim prostě nevěřím, že jejich život je takhle moc v pohodě. Nevěřím jim to. A oni řeknou, že prostě nechcou jakoby šérovat ty negativní věci, což jako já naprosto chápu. Ale oni prostě všechno zvládají a já z toho mám potom jenom depresi, že já to nezvládám. A to můžu zvládat reálně, protože ten čas na to mám, že jo, protože nikam jako fyzicky do práce nedocházím. Možná je problém ve mně. Což jakoby bych se nedělala. Já jsem si umývala tady štětce a umyla jsem si i tady tenhle ten z toho Benefitu a on tam nějak prostě teďka smrdí jak kančí chlupy. Fuj, to je puch. Smrdí jak prostě, fuj, jak záchod prasečí. Fakt, jak když ti dáte prostě, ne jak když ti dáte hnůj, protože hnůj takhle nesmrdí. Takhle, fuj, víte, jak to smrdí, úplně přesně vím, jak když prostě jste na zabíjačce a posypete to prase prostě takovým tím práškem odchlupovacím a pak na to nalijete tu vařící vodu, tak takhle to smrdí. Odcházím, tohle nebude už tam, fuj, to bylo hodně specifický. I'm sorry. Prostě mě zajímá, jestli jako se porovnáváte s lidmi na internetu. Protože já to dělám a neumím to nedělat. Hej, Kláro, můžeš si mít už ten štětec, který fakt si máš vzít? Thank you. Jako, taky jsem zjistila, že já úplně nejsem asi jako ničí nejoblíbenější tvůrce, protože nejsem ničím zajímavá. Já nevím, možná po sobě jenom po sobě. De fakt. O sobě prostě jenom pořád jako neustále pochybuju a pořád jako chci víc a víc. Ale já prostě netvořím žádný úplně jako ultra super content, co si budem.
A já vím, že někdo řekne teďka, nemáš se litovat, začni ho tvořit, nebo nějaký takovýhle podobný, jako strašně jako chytrý poznámky. I would love to. Ale prostě it's so hard for me. Proto teďka natáčím YouTube video, protože jsem si řekla, že to prostě zvládnu. Ale já mám pak prostě pocit, že miluji hrozný hovna. Já vím, že s tímhle se jako nedokáže většina z vás prostě stotožnit, ale já prostě, když tvořím, tak mně potom přijde, že miluji hrozný hovna. Fakt. Teď se nedělám srandu. Ne, nebudu se tady litovat, mám super život a prostě budu tvořit super content. Yeah! Prostě vždycky něco vytvořím a je to hrozně fajn a potom vidím něčí jiný content a říkám si, musím to smazat, to moje je hrozný. Ale co si myslíte o mých nových hnědých vlasech? Protože mě někdo říkal, že mi v tom jako vynikly oči a někdo mi zase řekl, že mi v tom zanikly oči. Že jako by víc vynikly v té blonděte, ale mně přijde, že mi možná trošku víc vynikly, ne? Možná si to jenom sugerovávám. Tohle je hrozně random. Já jsem z toho nervózní. Mně přijde, jak kdybyste prostě stáli tady a už mě jako judgeovali dopředu. I'm so nervous. Teďka mě někdo označil v nějakém TikTok videu, kde se borec ptal na jako vtipný holky. A někdo mě tam označil. Mě by hrozně zajímalo, co si myslíte o těch infodrbárnách na Facebooku. Fakt? Mě to zajímá. Protože podle mě jsou tady jako dva typy lidí, ti, co tam jsou a ti, co tam nejsou. Wow, Kláry, ty jsi to rozdělila úplně suprově. A hrozně mě zajímá, jako, co si o tom myslíte, protože mě to vlastně jako baví. Mě baví takový ty jako věci, které vyjdou na povrch díky tomu, který jako by třeba, když se někdo chová falešně nebo něco jako o něčem lže. Ale nebaví mě už ty příspěvky, kdy někdo dostává bídu jenom za to, že má, já nevím, neupravený nechty nebo tak. Jakože to už mi přijde takový přes čáru. Byla jsem tam taky řešená párkrát a jako vlastně potom na konci dne, když si to přečtete, tak jsem taková jako jasně, že já počítám s tím, že se nebudu líbit každému a že nebudu bavit každýho, ale některé ty věci, co tam dokážou lidi napsat, jako to, že někomu nejsem sympatická, nebo mě nemá rád, nebo něco takového, tak to je jasný, prostě 100 lidí 100 chutí, i když já jsem hrozný people pleaser a chci jako vyhovět všem a všem se líbit. Což je jako dost na hovno. Ale když tam někdo jako napíše vyloženě jako zlý věci, prostě někdo tam tenkrát napsal něco, že jsem úplná svině nebo něco takového. A to už si říkám, jak může o mě někdo říct, že jsem svině, když mě ani nezná. Takže to je jediný. Ale jinak mě to docela baví. Baví mě, jako, že tam lidi dokážou rozluštit úplný šílenosti. Ale má to prostě ty dvě stránky, no. Jsem si dělala lash lifting. A vyšlo to ku podivu docela dobře, ale já jsem se jen moc zatočila ty řasy a teď vypadá, že nejsou vůbec dlouhý. To mě to trošku štve, ale doufám, že to prostě třeba za týden trošku zmizí. Ale nebudu používat teď rostlinku. Ale máme docela ty oči zvýrazněný, ne? Rtěnku si dávat nebudu ještě, lidička, zlatíčka, protože ještě bych si chtěla možná něco slupnout. Protože jsou 2 hodiny. A já vím, že bych to říkat neměla, ale já jsem ještě neobědvala. Ale měla jsem snídani. Jakože I hate it. To, že nedokážu se najíst jako normální kultivovaný člověk. I hate it. Opravdu je tohle video o hovně, nebo to přijde do mě? Já prostě na sebe mám strašně vysoký nároky a pak stejně vydám takovýhle bullshit. Lidi, já to nevydám prostě. Já to nevydám. Jsme se s Dančou, s mojí kamarádkou řekli, že prostě chceme začít natáčet na YouTube. Každá zvlášť samozřejmě, ale že prostě chceme. A úplně se do toho jako hecujeme. Takže jsem si hecla, že to jako začnu dělat. A že prostě až spolu pojedeme na tu Dolní Moravu, takže tam prostě každá natočíme něco, že se jako úplně vyhecujeme, že prostě uděláme vlog z Dolní Moravy. Já jsem strašně nervózní. A teďka se ještě přijdu, že se se hrozně podceňují, tak to zní úplně pick me. Já z toho mám, hej, lidi. Já z toho už nespím, už nemůžu. A ještě teďka, až to budu stříhat a budu to nahrávat, tak já, no do prdele. Ale já si tady dám pudrož. Hele, já jsem si dala setting spray a už jsem hotová. Já si dám ještě Lip IV od NYXu. A aby mi to jakoby zbarvilo rty. A vydrželo mi to. Zjistila, že spousta lidí neví, že bydlím v Brně. Což mi přijde šílený, protože jakoby ne, že bych dělala content o Brně, ale reálně na Instagramu mám napsaný v popisku jako Brno. A myslím si, že se o tom i často jako zmiňuju, že bydlím v Brně. Teď to vypadá šíleně, já to vím. Musíme to nechat zaschnout chvíli. No, jako ty vlasy si musím umýt, jo, to je jako jistý. Můj životní update, který ještě nikdo neví, a
bude toho vidět jenom vy, je... Asi se budeme stěhovat. My jsme si teda původně chtěli brát hypotéku, ale finančně prostě to pro nás není momentálně jako asi zvládnutelný, což zní šíleně, ale je to tak. Ale i tak se budeme stěhovat. Není to teda teďka někdy, bude to asi až tak za půl roku, možná později. Ale jo, budeme se stěhovat. A říkala jsem si, že by to bylo moc fajn video celý o stěhování, až to bude jako aktuální. Protože pravděpodobně budeme rekonstruovat, pravděpodobně určitě, nevím, proč jsem řekla pravděpodobně, na 100% budeme rekonstruovat a myslím si, že by to mohlo být fajn. Třeba i nějaká inspirace pro někoho, ale i takový ten reálný vhled do toho, kolik co stojí a hlavně, jak dlouho to trvá, protože už teď vím, že příští rok bude mega náročný. Já vím, že jste někteří si mysleli, že vám řeknu, že jsem těhotná. Ne. A ani nejsem zasnoubená. Stále. Doufám, že to přijde brzy, ale nikoho do ničeho nenutím, jo, to jenom, aby bylo jasno, jako žádný nutkání tady, nutkání? Nutkání možná, ale žádný nucení tady jako neprobíhá. Můj partner nemá nůž pod krkem. Jdu si smazat tady ty rty, všimně. Tady tenhle ten odstín mi dala Dianka, Mua Diana, nevím, doufám, že ho znáte, protože ona je crazy šikovná prostě a dělá takový úplně jakoby přeměny, jak ještě jako ze sebe dělá herce a tak. Takže si myslím, že prostě třeba jiný odstín by byl dobrý, nebo lepší. Zbarvilo mi to trochu ty rty do tmava, jo. Ale prostě ne nějak extrémně moc. Já prostě chci nějaký tint, který doopravdy jako mi udělá tint na rtech. A chtěla jsem takový to Wonder... A nevím, to jmenuje, je to bílý a když se to dáváte na rty, tak je to modrý. Tak to jsem si chtěla koupit, ale je to většině všude vyprodaný. Jako ano, něco mi to udělalo, ale není to prostě ono. Takže potřebuji něco na doporučení. Takhle lidi, já vím, že jsem vám řekla, že si umýju vlasy, ale doufám, že je všem jasný, že když jsem se teď namalovala, tak si vlasy nebudu umývat a budu si dát suchý šampon. Ale víte vy co, já vám něco ukážu. Jsem si pořídila tady ten K18 Air Wash, protože jsem to viděla u Sugar Danny. Neříkám, že všechno, co řekne Danny, si jdu koupit, ale ona to tam i ukázala a já jsem jako velký uživatel, ty krámo. Uživatel. Já často používám suchý šampony a tenhle má být prej ultra dobrý. Já doufám, víte, kolik stál? 1300 korun. 1300 korun za suchý šampon? Za takovouhle lahvičku? Já vám říkám, že jestli mi to neudělá top vlasy, tak končím. Každopádně by to měl být prostě suchý šampon, který vám neudělá takovou tu bílej povlak, v podstatě jako pudru, ale že by to mělo mít prostě nějakou speciální revoluční technologii o tom, že víte, co bude revoluční a že já nebudu kašlat aspoň jeden den. Jeden den. Že to prostě jakoby umyje ty vlasy. Že to jakoby umyje ty vlasy. Nevím, jestli to budu dělat dobře. Čekejte. Co je 3 to 4 inches? Kolik je 1 inch? To je palec? To ne, asi ne. 10 až 15 cm, určitě. Jsem chtěla ukázat, jak to brutálně funguje. Já už to mám teda i na obličeji. A prostě v mezičase mi zavolala Borka z banky. V mezičase mi zavolala Borka z banky, že ať si zabezpečím kartu. Babes, prostě ne. A když jí řeknu, že nemám čas a že už mi volal nějaký její kolega někdy nedávno, tak mi řekne, já vám tady ale nevidím, že by vám někdo volal. I don't give a fuck, prostě přestaňte mě otravovat. Jdu to rozčesat. Možná jsem tam toho dala moc lidi. Ale máte takovej jako divnej feeling jako mezi prstama. Takový ten pocit, jak když máte suchý šampon klasický, ale teda nenechává to na vašich vlasech nic, což je dobrý. Nevím, jestli jako si to ještě někdy koupím, když to stojí 1300, ale dobrý je, že to je, jako jsou šplíchy a tam většinou jakoby vydrží víc než takový to klasický, jako když třeba máte od Batis, se to jmenuje. Docela dobrý. Budu zkoušet a uvidíme.
Každopádně já se s vámi rozloučím, protože já musím mít něco sníst, nebo sežru vás. Takže doufám, že jste si to aspoň trošku užili. Teďka jste na křivo, já to vím. Sorry. Bye.